Speciální službu pro tělesně postižené provozuje otrokovický senior. Lidem s omezenou pohyblivostí slouží k přepravě speciálně upravená dodávka. Za několik měsíců provozu ji využili již stovky potřebných. Využívají ho, ale také i samozřejmě, pokud máme, protože máme dvě auto, tak pokud jedno je vytížené, tak se používá i pro klienty, kteří jsou bez pohybového omezení. Můžou ho taky využívat a taky ho často využívají i lidé z celých Otrokovic. Je na to taková určení, že se jedná vlastně pro seniory nad 65 let a pro lidi, kteří jsou určitým způsobem zdravotně handicapovaní nad 18 let. Pokud někdo má zájem využít váš vůz, jak má postupovat? No pokud chce, tak zaprvé máme telefonní čísla na stránkách seniorů Otrokovic a postup je jednoduchý. Je důležité kontaktovat někoho z pečovatelské služby, konkrétně teda nastavování této služby mám na starosti já jako sociální pracovnice. Důležité je vůbec, aby se zohlednilo to, jestli tady tuto službu potřebuje. Takže je potřebné udělat sociální šetření, které se provádí v bytě nebo v domácnosti toho uživatele, aby se zjistilo vlastně, jestli je to potřebné pro něho. Čili já musím uvážit, zda mu tuto službu poskytneme nebo ne. Občas se stane, že třeba lidi to chtějí využívat, ale není to náhražka taxíku, aby to nebylo levné taxi, ale je to vlastně pro tu potřebnost těch lidí. Takže postup je takový, že pokud se zjistí, že ten člověk opravdu nemůže se pohybovat jak městskou hromadnou dopravou, nebo že má jiné problémy a toto auto potřebuje, tak se s ním nastaví normální běžná smlouva. A potom už si jenom určuje termíny, samozřejmě v závislosti na kapacitě toho auta a na základě toho se mu ta přeprava poskytuje. Je ta služba spoplatněná? Ano, ale je to opravdu, protože to je auto, které je dotováno městem. Je to vlastně, nazýváme to sociálním autem, tak ta cena je velmi výhodná. Tady po Otrokovicích je za jakýkoliv jeden odvoz na jakékoliv místo a může to být nejen k lékaři, ale na instituce. Může to být dokonce i na nákupy, pokud ten člověk potřebuje nakoupit a nemá možnost se tam jinak dostat. I na hřbitov, prostě pokud se určí, že to je opravdu ta cesta potřebná, tak ta cesta je to na úkon a jeden úkon stojí 15 korun po Otrokovicích, kdekoliv. No a k tomu se ještě musí počítat časté pečovatelky, ale to je opravdu velmi výhodné, protože se vlastně počítá přesně jenom ten čas, který ta pečovatelka s těmi uživateli nebo s těmi klienty stráví. Takže pokud je to takové běžné převážení třeba k tomu lékaři, tak se to pohybuje do těch 10 korun vlastně jakoby za tu dopravu. Potom existuje ještě druhý způsob, pokud ten uživatel nebo náš klient, pokud není schopný třeba u toho lékaře být sám, tak vlastně má po celou tu dobu doprovod od té pečovatelky, což je 1 koruna za minutu, za hodinu 60 korun, což si myslím, že je velice slušná cena a velmi toho naši uživatelé využívají. Už za měsíc je uzávěrka přihlášek na střední školy. Letos se mohou žáci základních škol hlásit hned na 2 střední školy, ze kterých si v případě úspěšných přijímacích zkoušek mohou vybrat. Jedním z oblíbených cílů žáků základních škol je i Otrokovické gymnázium. Gymnázium otvírá 1 8letou a 1 4letou třídu, to znamená v 8leté třídě bude 28 míst, ve 4leté 30 míst. Samozřejmě žáci, kromě toho, že jsou povinni podat přihlášku do 15. března, tak my pro přihlášené žáky organizujeme přípravné kurzy. V rámci těch přípravných kurzů, které začnou už na konci února, pro přihlášené žáky budou s těmito žáky procházeny přijímací zkoušky z dřívějších let, to znamená obecné studijní předpoklady čeština a matematika, tak aby žáci jaksi ztratili respekt před eventuálně přijímačkami v podobě SCI a prioritně byli na ty zkoušky připraveni. Gymnázium letos opět otevírá i výuku v 8letém oboru.
Osmileté gymnázium je smysluplná forma studia, nabízí jisté větší možnosti pro žáky s jistým nadáním a nepochybně z mého pohledu je to nabídka, která je pro právě ty šikovné velice lákavá. Já za sebe mohu říct, že obě mé dcery absolvovaly osmileté gymnázium a rozhodně toho nelituju. Takže se domnívám, že je to opravdu vhodná volba právě pro tyto děti. Ožehavé téma gymnázií ve Zlínském kraji. Dotkne se vás nějakým způsobem rozhodnutí státních orgánů nebo samosprávy, co se týká omezení činnosti gymnázia Otrokovického nebo rušení tříd, počtu žáků a podobných negativních informací? Kauza kolem zlínských gymnázií je dlouhá, asi nemáme prostor to komentovat. Původně se tam měly být zavírány třídy, v této chvíli nejsou, to znamená, zůstává status quo z dřívějších let, to znamená, pro gymnázium Otrokovice se nic nemění, zůstává jedna třída čtyřletá, jedna třída osmiletá a vzhledem k tomu, že to je v této chvíli i z hlediska krajské samosprávy vyvážený stav, tak se nepředpokládá ani v budoucnu, že by došlo k nějakým změnám. Otrokovické gymnázium je historicky vedeno jako všeobecná vzdělávací instituce. Já bych osobně povznesl nebo zdůraznil to všeobecné, protože rozdíl mezi námi a třeba zlínskými gymnázii je poměrně razantní právě v oblasti toho učebního plánu, protože náš učební plán je postaven naopak tak, aby žák po absolvování toho povinného penza předmětu mohl nastoupit na kteroukoliv vysokou školu. Zatímco ve zlínských školách se šlo cestou specializace, která žákovi ve druhém, respektive ve třetím a čtvrtém ročníku umožní některým předmětům se vyhnout, ale rodiče si příliš moc neuvědomují, že to může být velký problém v době rozhodování na vysoké školy, protože žák paradoxně nemusí být na některé předměty připraven. Takže naopak my všeobecně říkáme, ano, žák z povinného penza předmětu musí být připraven na cokoliv, a formou volitelných předmětů dostává šanci se jakýmsi způsobem zdokonalit, eventuálně profilovat nějakým směrem, ale musí mu stačit povinné penzum na to, aby se dostal na kteroukoliv školu. Tradiční a velmi oblíbenou akcí je zdravý pohyb do škol. Letos se opět uskutečnila další část seriálu, a to ve sportovní hale na Štěrkovišti. Děti od první do páté třídy zde tři dny sportují a přitom se také skvěle baví. Město Otrokovice již v roce 2012 v jeho závěru spustilo unikátní projekt Zdravý pohyb do škol, v rámci kterého dvakrát ročně organizuje společné soutěžení žáků všech tří otrokovických základních škol. Tentokrát jde o pololetní řádění a opět se zde sešly základní škola Trávníky, Mánesova i Tomáše Garrigua Masaryka. Toto soutěžení je výjimečné v tom, že je to vlastně představení celého projektu rodičům, široké veřejnosti. Je to ukázkou toho, jak děti jsou šikovné, když jsou dobře vedeny pod vedením trenérů.
We'll be right back.